s webem si hraju už kolem 10 let. Ze začátku jsem si říkal, že jsem možná sám, nikoho jiného to nezajímalo, ale WebExpo mi ukázalo, že jsem se pletl. Je nás hrozně moc. Všichni se tam sejdeme a web koluje v DNA nás všech. Na WebExpo se mi stane vždycky něco kouzelného. Třeba 2 roky zpátky jsme tam založili Naučme se CZ. Na WebExpo jdu letos kvůli 22 přednáškám o designu během 2 dnů. Super. Nebýt WebExpo, tak bych teďka v Brně pásl krávy. Nebýt WebExpo, tak bych teď v Budějcích asi pásl krávy. Na WebExpo se mi líbí, že mi každý rok přiveze zkušenosti ze zahraničí až pod nos. I am leaving this beautiful place to see the WebExpo conference and you should do too.